Co je? Alisa je tady. Co pak je? Jdeš k nám? Nemůžu, mám práci. Byla jsem blízko a tak jsem ti přišla představit. To je... Její bratranec Owen, jsem z Minnesoty. Minnesoty? Tam, kde můžeme mrznout Minnesota! na minus 40? Jo, počasí na nahoře bez a ty zmrzlý kalhotky, co tam některý holky nosej. No, zeptej se ho. Vy jste jako dvě hrdličky. Jo. Hroznej pocit, kdyby Kalifornie vypadala tak jako Minnesota. Hele, Haydene, musíme ho seznámit se Seanem Jeanem. Daddy-o! Pink! Prověřil jsem ho, je fajn. A co děláš? Pro noviny jsem spisovatel. Hollywood exkluzivně, jo. Věděl jsem, že ho od někud znám. To je ten, co v noci před klubem dusil toho fotografa. Vážně? Jo. To jsi byl ty, brácho. Jak říkám, nezahrávej si s Minnesotou. Jak to tam vlastně bylo, ha? Ty jsi tam byl? My taky. On na nás vytáhl Batmana, jak to je? Jo, byl jsem tam, venku se všema ostatníma. Jsem rád, že jeli se v pořádku. Kde tady bydlíš? S přítelem. Můžeš bydlet u Hele, ten je z toho úplně vedle, jo. A ona právě chtěla dát každému zadarmo. Tak jak ti to chutná, co? Polévka, ne pánská polévka. Charles Mans, když ho potřebujeme nejvíc. Táta si jde pro lék. Vážně sranda. Užíváš si popularitu? Kde je Hayden? Klimba, právě si totiž dal trávu. Víš, neměl by se pořád opakovat. Jsi ignorant. Řekla, že jsem ignorant? Je to blbá nána, pitomá, vagína.